Ahoj holky, taky trávíte většinu volného času na zasněžených hřebenech jako já? Tak mi věnujte minutku. Péřová bunda Broad Peak od švýcarských matadorů Mamut je lehká jako pírko a excelentně zahřeje, i když ji budete používat jako střední a nebo svrchní vrstvu. Vnější materiál Pertex Quantum je větruodolný a částečně vodoodpudivý a hřát vás bude husí peří. Anatomicky propracovaná kapuce při nasazení dokonale sedí a tím zabrání úniku tepla od těla. Kapsy jsou řešeny taky skvěle. Dvoucestným centrálním zipem můžete bundu rozepnout i ze spodu, což oceníte zejména při lezení ve vysokých horách, když máte na sobě sedák. A když se při výkonu zahřejete, bundu blesku rychle zbalíte do jedné z jejich kapes. Tahle krasavice mě vyloženě nadchla. Prostě pecka, která vás na hřebenech podrží a po túře v ní uděláte parádu třeba ve městě.